Ahoj všichni, vítám vás u mého nového videa, vítám vás na kanále Ušmejdy a vítám vás u nákupů a novinek za měsíc červen. Červen je můj měsíc. V červnu jsem se narodila, dneska natáčím, mám den po svých 31. narozeninách, takže teď jsou to takové jako, teď budu muset změnit ten popisek dole. Takže už tam nebudu moc psát, je mi 30 let. Už tam budu muset psát, je mi 31 let. A kdyby někoho z vás zajímalo, jak to beru, tak to beru úplně skvěle, protože já mám velikou výhodu v tom, že věk je něco, co teda opravdu z čistý duše a z čistého srdce opravdu neřeším, protože já se cítím jako pořád mladě a cítím se, čím jsem starší, tím se cítím mnohem líp a je mi líp. A to si myslím, že je to úplně to nejdůležitější. Každopádně tohle do dnešního videa nepatří. Dnešním videu bych vám měla ukázat nákupy a novinky za měsíc červen. No a ono to bude jako docela dost jednoduchý. V měsíci červnu jsem si já osobně, v měsíci červnu jsem si já osobně koupila pouze dvě věci. Jednu tady mám jako dárek ještě z Vánoc, kterou jsem teprve teď vyndala, tudíž ji beru jako novinku v červnu ve své koupelně. A pak tady mám dva PR balíčky. Takže se hned podíváme na to, co jsem si koupila já. Jako první věc tady mám něco, co vás jistě značkou nepřekvapí, a je to štětec. Je to tenhle štětec Make Up For Ever, je to štětec 242, je to naprosto úchvatný, vidíte to zpracování, o bože, štětce Make Up For Ever, to je porníčko, je to naprosto dokonalej, blendící štětec, teď jsem s ním vytvářela to, co vidíte na mých očích, je to to, co jste viděli právě v té nový make-upový challenge alias tagu, já miluju Make Up For Ever, miluji štětce, rukojeti jsou dřevěný, je to... Na tom oku je to prostě slast s takovýhlema štětcema pracovat a já jsem asi s rozšiřováním štětcové sbírky Make Up For Ever neskončila. Jako další věcí, teda, kterou jsem si kupovala já, tak taky něco, co vás nepřekvapí, už to byla nutnost. Dior. Je to Dior Nude Air, tenhle make-up, který já miluju úplně nejvíc na světě. Já ho teda aktuálně nosím v 30. A teď, jelikož už i vidíte podle mýho make-upu a krku, teď jak vidím to i s tím bílým trikem, tak mám pocit, že už jsem nám trošku zase vybledla z toho letního sluníčka. A jelikož posledních pár dnů teda rozhodně léto moc není, tak možná je teď na mě krapáneček tmavší. Každopádně je to opravdu nejoblíbenější můj make-up. Široko daleko je skvělej, úchvatnej, je lehonkej. Nevím, jestli byste chtěli video asi jenom samostatně na tenhle make-up, netuším, myslím si, že to není nic úplně nutného. Já jsem o tomhle make-upu mluvila už xkrát. Xkrát, podle mě, kdo mě sledujete od začátku, jste o něm slyšeli opravdu spoustakrát. Tenhle make-up, kdo tady jste na mém kanálu nový, tak já vám ho teda představím. Tohle je make-up Dior Nude Air, je to kapátkový make-up, velice jemné, lehké a tekuté textury, což vám teda teď můžu demonstrativně ukázat, kdy, jak vidíte, opravdu ten make-up je totálně tekutej. Před každým použitím make-upu je naprostá nutnost tento make-up promíchat. Určitě uslyšíte, jak moc vodový ten make-up je. Mně se ten make-up naprosto perfektně zapracovává klasickým plochým štětcem. Teď jsem ho houbičkou ani zapracovávat neskoušela, takže netuším. Budu muset vyzkoušet, víte, že houbičky já miluju. Ale říkám, štětcem se mi zapracovává velice jednoduše, velice rychle a celku dost precizně. Tenhle make-up, pokud budete chtít kdykoliv vyzkoušet, říkám to vždycky, doporučuji do Sephory vzít si sebou do kabelky igelitový sáček. Tenhle make-up je tak ohromně tekutý, že i z toho vzorku, který vám v Sephoře dají do takového toho šroubovacího kelímku, vám v kabelce z 95% vyteče. Stalo se to i mně, stalo se to několika mým kamarádkám, proto vždycky apeluju. Pokud chcete tenhle make-up vyzkoušet, dejte si určitě vzoreček do nějakého igelitovýho sáčku. Tenhle make-up mají, jestli se nepletu, v nějakých možná 6-5 odstínech, mají 10, 20, 30, 33
A myslím, že 40, nejsem si jistá, ale vím, že 20, 30, 33 a desítka jsou 100%. Já používám a vždycky jsem si kupovala 30. Přemýšlím dost vážně o tom, že si do budoucna koupím i 20. A tyhle dva make-upy mezi sebou budu míchat. Vím, že jsme se o tom bavili už několikrát, nebo já jsem vám o tom říkala, že pro mě je míchání make-upů velká neznámá, a to z toho důvodu, že já se hrozně bojím toho, že když má nějaký make-up svoji vlastnost a já ho smíchám s jiným, že automaticky o tu vlastnost přijde. Já vím, že míchání make-upu miluje Luca z Get The Look, ale já prostě toho moc příznivcem nejsem, protože pro mojí pleť je velice těžký najít make-up, který mi perfektně sedne, jelikož jsem pleti smíšený, kdy mám mastnou T-zónu a suchý okolí tváří, tak není úplně jednoduchý pro mě ten make-up sehnat a nejsem takovej frajer nebo taková frajerka, abych míchala dva make-upy rozdílných konzistencí nebo rozdílných vlastností mezi sebou, a tudíž přemýšlím teda fakt jako vážně do budoucna, že si pořídím dvacku a že právě na ty zimní období mi bude krásně sedět dvacka. Na takovýto meziobdobí si 20-30 smíchám a v létě dám 30. No, tenhle make-up je prostě skvělý. Jeho obrovským benefitem, který je prakticky jako zbytečný, ale já ho miluju, on nádherně, ale nádherně voní. Tohle je prostě. Já jsem člověk, který je zatížený na vůně, vy to o mně víte, svíčky, pápa, milion bambilion parfémů. A vůně v kosmetice mi nevadí, ba naopak u některých produktů je pro mě vítaná, žádaná. A tenhle make-up prostě naprosto uchvatně voní. Chtěla bych parfém, který by vonil jako Dior Nude Air. Dost teda k rozkecávání se asi hodinu o make-upu, ale já ho mám úplně nejradši na celém světě. A ač by se zdálo, že právě tahle textura nebude úplně nejvhodnější pro mastnější pleť, mám spoustu kamarádek, který ho používají, který ho milujou. Já ho miluju. Tím produktem, který tady mám teda od Vánoc a vyndala jsem ho až teď, je tahle sprchová pěna Billow. Já jsem ji dostala od mojí kamarádky Martinky k Vánocům a vyndala jsem ji až teď v letním období, kdy jsem právě byla zvědavá na tu kokosovou vůni. Tyhle Billow sprchové pěny můžete sehnat v Rakousku, v Německu, u nás v Čechách bohužel Billow není. A já miluji teda vůni cukrový vaty. A miluju tuhle kokosovou. Spousta děvčat si takhle. Ono se to hrozně jakoby rozlišuje. Ty Billow piny jsou velice silně vonící. Pro spoustu děvčat můžou být až jako chemicky nepříjemně vonavý. Mně jejich vůně nevadí, ba naopak, velice mi voní. Já mám snad už 5 druhů. Vím, že mám ve sprchovém koutě čokoládový dortík, mám tam pro 100% ještě nějaký něco jako borůvkovýho nebo ovocného. Měla jsem broskvovou, jak už jsem říkala, tu cukrovou vatu. A jestli nějaký cupcake nebo něco takového, ty vůně jsou prostě hrozně sladký. Pro ty z vás, co nemusíte takovouhle jako extrémně sladkou parfemaci, tak Billow pěny asi úplně nebudou a tak aspoň nebudete litovat toho, že v Čechách nejsou standardně dostupný, ale za mě jsou ty Billow pěny fajn, je to prostě takový jako pěnový, hravý, no. Není to klasický sprcháč, je to takový jako zábavnější, no. Můžete si někdo ťukat na čelo, že může být sprchování zábavný, ale s tuhle pěnou docela jo. A pak tady mám dva PR balíčky. Jeden PR balíček bude v celku kontroverzní a na ten já vám budu točit samostatný video. Protože můj postoj k značce Makeup Revolution znáte a já jsem dostala, samozřejmě to Tereska z Rossmanu nemohla vědět, ale ona je tak jako báječná a inteligentní dáma, že věřím tomu, že mojí reakci a recenzi vezme s úsměvem a s chladnou hlavou, protože já tady mám teda takhle celou taštičku produktů Makeup Revolution. Já jsem dostala tuhle paletku Sofix, nevím, jak se úplně vyslovuje, ty barvy jsou v ní moc pěkný, jsou to velice povedené paletky, aspoň co dle soudu od uživatelek slýchávám. Já budu dělat pro vás celkově video na můj názor na značku Makeup Revolution a celkově na recenzi všech těch produktů, které tam mám, protože už jsem je testovala. Pak tady mám paletku korektorů.
Tak hloupost, pardon, paletku konturovací, já se omlouvám, paletku konturovací, není tam nic krémového ani korektorového. Následně tady mám teda tenhle zapejkací pudr, bílej čistý. Mám tady tyhle liquid highlighter drops, v takový šampaň barvě. Pak tady mám jejich docela hodně proslavený korektor. Vím, že spousta lidí si ho chválí. Já ho mám teda v ultra světlounkém odstínu C1, takže já při své pleti vypadám docela vtipně, když ho používám. Ale říkám, všechno se dozvíte ve speciálním videu. No, to je jakoby všechno z toho, co jsem dostala od Rossmanu, ale já sama, protože já už jsem to říkala ve videu No Mirror Makeup Challenge, že z jakého důvodu já nemám Makeup Revolution ráda, ale šla jsem kolem toho stojanu a jakož já jsem v poslední době docela hledám pořád něco, co bude supravýho na obočí, říkám, hele, tohle to prostě nevypadá jako vykrádačka žádný značky, tak to prostě zkusíš za nějakých 80 korun. Koupila jsem si teda tušku Makeup Revolution London na obočí, tu vám teda můžu evidentně už jakoby zrecenzovat tady. Tuška je takhle, já mám dva odstíny, prosím vás. Já jsem si koupila Medium Dark, která, Medium Brown, která je na mě v celku tmavá. Já teď sice mám ty vlasy zase zpátky obarvený na tmavě hnědou, ale i tak jsem si docela zvykla na trošku světlejší obočí, což jste si možná v videích už všimli. A takže Medium Brown pro mě byla tmavá. Takže jsem si koupila tuhle v nějakém odstínu light brown. Jo, light brown. A ta mi sedí. Já vám ukážu light brown, protože samozřejmě tohle je taková ta podle mě i pro nositelky tmavého obočí super barva. Perfektně se s tím pracuje. Co zase kvituju, prdelka nebo spirálka v prdelce téhle tušky. S tou tuškou se skvěle pracuje. Mně se ohromně líbí právě tvar, který ta tuška má. To je to, co jsem scháněla, abych za to nedala prostě 5 kg někde v Sephoře. Pro mě osobně jeden problém je, který by pro spoustu z vás právě mohl být problémem a pro spoustu z vás by to mohlo být celkem fuk, je to, že tahle tuška je rozhodně není otěru odolná. Netuším, jak voděodolná, já jsem se s ní teda nekoupala, ani jsem s ní nezmokla, ale otěruodolná není. Tudíž je velice jednoduše kort pro vás dámy, kterým se mastí během dne pleť, což je přesně můj případ. Já jakmile samozřejmě pobíhám v práci, začne se mi lesknout čelo a já třeba bych měla tendenci udělat takhle, tak si prostě půlku toho obočí smažu. Takže otěruodolná opravdu není. Mně se s ní pracuje fajn. Já tuhle tušku jednoznačně dodělám, protože já jenom kvůli tomu, že je to revolušený, nebudu vyhazovat, nejsem praštěná, ale netuším, jestli půjdu do další koupě, spíš ne. No a dalším balíčkem, který jsem dostala, je péče pro začínající vrásky od Astridu. Tenhle balíček nám byl poslaný všem nám, který spolupracují s Astridem a bylo tam teda psáno, že samozřejmě vědí, že v našem věku ještě vrásky neřešíme. Mně už je 31, takže já už tu vrásky samozřejmě řeším. A dostali jsme teda Astrid Collagen Pro proti vráskám a regeneraci pleti noční krém. Tenhle s Tereskou Maxovic. To stejné pro plnost pleti s kolagenem denní krém. A následně jsme dostali oční krém, který vyhlazuje linky, redukuje kruhy a váčky pod očima a má renovující kolagen. Je to opět z té řady Collagen Pro. Já mám všechny tyhle produkty ještě neotevřený, nám tam bylo v tom průvodním dopise doporučeno, že to můžeme dát mamince nebo nějaký starší kamarádce a že ty mají zkusit testovat. Je tady přímo doporučený věk 35 až 55, což bych se do toho moje maminka úplně s přehledem trefila. No tak uvidíme, buď ten krém proti vráskám na zpevnění pleti mě docela láká. Uvidíme, no, kdo bude testovat, jestli já nebo maminka.
No a tohle by bylo z nákupů a z novinek za měsíc červen vše. Těšte se teda do budoucna na video, konkrétně na značku Makeup Revolution, a doufám, že to video bude bráno klidně, protože jsem asi jedna z mála takhle jako youtuberek, která bude mít na to názor, který na to má, ale já pořád věřím v to, že mě sledujou dámy a že mě sledujou trošku vyšší ročníky a že to video bude dostatečně pochopeno. Dost už k tomu, mějte se krásně, budu se na vás těšit u dalšího videa a čauky!